Takže já vás tady vítám u dalšího videa a dneska si ukážeme, jak vlastně získat gambling v GTAčku. Pokud nevíte, tak přidali samozřejmě ten casino update, v kterém momentálně nemůžete použít v České republice a v dalších 53 zemích, vlastně v 53 zemích, včetně České republiky, to nemůžete používat. Což je celkem škoda, no a dneska si ukážeme, jak tomu zabezit a ukážeme si, jak vlastně změnit IP adresu vašeho počítače, neboli vlastně, že ta hra se bude myslet, že jste v jiném státě než v České republice. Takže tady vám dám do popisku videa, je to od Avastu, je to takový Avast Secure Online VPN, takže to si stáhnete. Do popisku vám dám ještě video, odkaz, anebo o tom natočíme samostatné video příště, klidně, jak vlastně to získat 310 dní zdarma, je to vlastně o to, že stáhnete nějaký klíč, já jsem ani na to nekoukal, takže je to prostě nějaký video, jsem to koukal. Takže si to právě celkem rozšířit takhle, protože víš jak, prostě čím víc lidí se to dozví, tak tím líp. Takže my to nainstalujeme, tak dáte dokončit a teď se vám zapne tady tohle. Ano, to jsou tady ty věci, to vůbec nepotřebujeme vědět, to tam je úplně jasný, takže my si dáme tohle. My si dáme 3 7-denní zkušební verzi, takže dáme tohle. Tak, a dáme začít. Teď to normálně jednoduše zapneme, ale my potřebujeme ještě maskovat, než bylo. Tak. Teď jak jsem tešinou, tak tady máme Českou republiku, ale my musíme změnit umístění. Prý je dobré si dát Německo, takže my si dáme změnit umístění a dáme si Německo. Musíte to mít zaplý na ploše, takže já jako zase chápu, je to 7 dní, ale 310 dní je prostě taky celkem málo, ale i tak prostě neber to prostě. Možná prostě to bude prostě nějaký zajímavý, takže uvidíme. Jinak, já si koupím, možná. Já nevím. Dámy a pánové, já se okamžitě letím zatočit, protože nevím. A ještě prvně, co si dám koupit, tak si musím mít tady diamond. Penthouse Big Guy. A jdu si koupit tady privátního dealera. Beru. Milion, ty děláš si mě srandu. Oh shit. A jestli mi padne auto, tak já se fakt asi půjdu zabít, protože kdyby mi padlo auto, tak ani nevím, co bych dělal, ale i tak by to bylo nejvíc dobrý, takže jdeme se natočit. Yes! Yes, kámo. Tak pojď, kámo. Spin! Mystery, stupové. 20, ok, v pohodě. Takhle, jdeme si tady, já ani co mám dělat dívko, takhle. Já si chci ještě zatočit, nebo to mám nějaký limit. Jo. Takže další den si můžu zatočit, takhle dáme si tady tohle, dáme si tady tohle Eva KKK. Spin. Že B to max, takže tabem. Bet one. Takže bet nemusí maximálku, jako vsadíme si nejspíš ty. Jo, že to nesesadíme. Což nám vůbec nevadí, protože máme pořád hodně moc žetonů. Takže takhle můžeme jednoduše vyhrát nějaký ty věci, mám tady samozřejmě o dost více možností, takže to si už zahrajte sami. A já si teda z toho určitě vydám video s kým, s nějakýma týpkama. Ale jestli mi padne vehikl, tak já se zeseru, protože tady to nejspíš tohle auto. To vypadá úplně libově, takže tak no. Tak zatím čus.